Dobrý den, milí diváci. Já bych vás ráda pozvala na astrologickou předpověď na rok 2024 s astroložkou Petrou Nelsmolovou. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj, Alžběto, dobrý den. Petruško, ty máš pro nás, nebo ti můžu říkat Nelinko? Jak chceš, já slyším na obě dvě jména, je to v pořádku. To Nelinka je moc hezký. Ty máš pro nás takovou docela i pozitivní a velmi i konkrétní předpověď. My jsme na to moc zvědaví. Prosím, něčím začneme. Tak začneme astrologickým vládcem, který je v roce 2024 Slunce. A Slunce je symbolika života, tepla, naší bytosti božské jiskry. Skrze Slunce v astrologické teda mluvě nebo symbolice je to životní cesta a je to centrum člověka. Když bychom se podívali na kabalu, tak i v kabalistickém stromě je Slunce střed toho kabalistického stromu, který je v tom upevnění toho, že všechno kolem něj se točí. Tak jako ve sluneční soustavě, střed je také Slunce a planety kolem vlastně putují. Takže už tím, že je vládcem tohoto roku Slunce, tak máme velmi jako, vlastně já to vnímám jako jasnost, světlo, živost. Je to velmi důležitý impuls, protože to Slunce dává ty impulzy vlastně ven do toho rozáření. Takže, optimismus a radost, viď? Ano, ano, potěšení, taková touha vlastně se vydat ze sebe to nejlepší. Takže já tam vnímám takový rok jasnosti, ale když máme hodně světla, tak se také osvětlí stíny, které nebyly do této doby vidět. Než se dostaneme k těm stínům, začneme teda letnem. Ano, vodnářem, jestli můžeme začít. Tak, tam je důležité, protože tento rok vstupuje Pluto 21. ledna do vodnáře a zůstane tam až do září 2024. Pluto je velmi pomalá planeta, je to transformační planeta a je generační planeta, protože ten chod je vlastně velmi pomalý, takže ovlivňuje generace. A vždycky, když pomalá planeta přestupuje do nového znamení, tak je to velmi citelné. On už Pluto nám vstoupil na 3 měsíce do vodnáře v roce 2023 a my jsme to trošku pocítili, kdy se hodně zaktivovalo téma umělá inteligence. To tak přišlo jako do toho prostoru, teď jsme se tím začali hodně zabývat. Pluto se potom vrátilo zpátky do Kozoroha, aby zkontrolovalo, co bylo uděláno, přetvořeno. Ten řád a systém je potřeba, aby vlastně byl předělán, aby to, co nás omezovalo, nějakým způsobem jsme už opustili. A tím, že teď vlastně to Pluto podruhé vstupuje do vodnáře a bude tam delší dobu, tak my to více ucítíme. A při tom vstupu toho 21. ledna vstupuje i Slunce do vodnáře a to teda znamená, že pro ten vstup toho Pluta je to ještě posilněno tím Sluncem. Je to jako kdyby jsme na to zasvítili světlem. A tím pádem to téma Pluta je v tomto roce zásadní. Jaký témata nám to přinese? Určitě umělou inteligenci, více se nám to nějakým způsobem projeví do toho života, technologické nějaký posun, pokroky, objeví se nám tam nové vědecké výzkumy, ale také nové pravdy, protože ve mnoha oblastech života a různých vědy, medicíny, technických záležitostí se objeví, že věci jsou jinak, než jsme si doposud mysleli. Mm-hmm. Čili jakoby odkrývání
tajů v minulosti nebo i zakrývání pravd a podobně. Spíše takový jakoby revoluční. Ano, bude to revoluční, mm-hmm. protože vodnář je znamením pravdy, svobody a hlavně rozšířeného vědomí. Je to vidět souvislosti v podstatně v širších souvislostech, abychom rozuměli celému tomu příběhu nebo vývoji mm-hmm. člověka. A ono v podstatě jako lidstvo jsme naplnili určité poznání, odžili jsme určitou formu Matrixu a již není potřeba, aby jsme dále toto žili, bylo naplněno. A proto se můžou uvolňovat ty pravdy. Není to o tom, že v té minulosti jsme dělali něco špatně nebo žili jsme něco špatně. Ono to k něčemu sloužilo. Ale my teď dostáváme jiný úhel pohledu, protože vidíme právě ten širší fokus. A trošku to i souvisí s tím, vlastně i v astronomii se objevují nové věci, jak funguje vesmír. Tam se dějí teď velmi zásadní objevy. A vlastně Webův teleskop. Teleskop objevuje ne planety, ale celé galaxie. Ano. A to znamená, kdykoliv byla objevena v historii třeba planeta, tak se to vždycky promítlo do reality lidstva. Jako třeba Pluto, které bylo objeveno v 1938. Je to plutonská síla, je to spojeno s jádrem, jaderná energie, ale na druhé straně i jaderná bomba. A vlastně 4 roky na to byla první atomový výbuch. Takže vždycky se to nějakým způsobem, to lidstvo se dostane k nějakému novému poznatku, k nějakému nové schopnosti. A tím, že teď už se neobjevují jenom planety, ale celé galaxie, tak nám to vlastně symbolizuje, jak moc se otevírá vědomí člověka. Mm-hmm. Protože je to v soustažnost. Jo? My jsme z toho vesmíru a plně na počátku jsme byli zrnkou prachu, které potom se stalo tím světlem. A to si my všechno toto neseme a souzníme vlastně to, co se děje nahoře, se děje i dole. V té zemské rovině to má trošku zpoždění, chvilku to trvá, než se to tady projeví, ale vždycky to značí, že to kolektivní vědomí se nějak posouvá. Čili vlastně Pluto ve vodnáři je přes zvěst dalšího velkého posunu, ne-li skoku. Ano. Mm-hmm. Je to samozřejmě téma pravdy, takže se budeme dostávat k různým pravdám, které nějakým způsobem nebyly dovoleny vidět. Myslím si, že i trošku se objeví nějaké skandály, že prostě propuknou některé věci, které byly utajené. No a samozřejmě Pluto ve vodnáři, mimozemská civilizace, co se týká astronomie, taky budou hodně nové poznatky. A já to vnímám, že v každém obaru se objevilo vlastně něco, co trošku jako zatřáslo s tou, třeba s tou vědou, třeba archeologie a tak. Protože najednou zjišťují, že věci jsou jinak. A my se s tím teď potřebujeme vlastně vyrovnat. Když se nám otřesou ty základy, na kterých stojíme a věřili jsme jim, tak samozřejmě automaticky se tak jako aktivuje strach. Ale je to zbytečné, protože my naopak se dostáváme do toho osvobození a my, abychom z toho měli radost, že se nám projevuje ta pravda, že se otevírají ty informace, tak mám pocit, že někdy lidé na to reagují se strachem, s obavou, že o něco přijdou nebo že si s tím prostě neví rady. A někdy je to ta reakce, kterou někdo podporuje jako trošku hysterická. Jo? Je tam důležité, aby jsme měli v důvěře to, že náš vývoj je v pořádku a že dostáváme okolnosti tak, abychom na nich mohli růst a mohli jsme zdokonalovat sebe.
A to je vlastně dotknutí se té síly toho vodnáře, která je spojená s individualitou. Přijmout svoji jedinečnost, originalitu. A k tomu vlastně budeme vedeni právě přes toho vládce slunce, protože se potřebuji dostat k té své síle a uvědomění si své božské podstaty v sobě. Neli, jak vidíš vůbec celé to období zimy do jara? Bude spíš klidnější období nebo naopak? Spousta věcí se bude právě tím vstupem pluta do vodnáře otevírat a možná dochází až k provokacím? Ano, vodnářská energie je spojená s určitou extrémností a vzdorovitostí a rebelstvím. To je také důležité, ale také je důležité říci, že pro člověka je velmi důležitá svoboda. A jestli člověku bude brána svoboda, tak se dokáže za ní postavit, protože ví, že je to velmi důležité. A my bychom měli být obezřetní, aby nám nebyla brána svoboda. Tak já si myslím, že teď momentálně v posledních měsících, letech se to teda děje ve velkým. Jak ano. Nám určité vlády ukrojují svobody víc a víc. A právě tím plutem, jak vstoupí do toho vodnáře, tak jak jsme to někde si nechali líbit a trpěli to, tak právě tím vstupem do toho vodnáře, tak ten vodnář má tu sílu postavit se za tu svoji svobodu a bojovat za ní, bojovat v uvozovkách. Ale můžou se opravdu objevit nespokojenosti, skupiny lidí, které budou podporovat k tomu, aby lidé se projevili a aby se postavili za svoji svobodu. Je to důležité. A právě během vodnáře, znamením vodnáře, protože to sluníčko je v konjunkci s plutem, tím počátkem vlastně vstupu, tak hned na tom počátku se můžou objevit mocenské principy, které budou chtít získat ten vliv a tu moc nad člověkem, ale zároveň na druhé straně tato konjunkce vypovídá o schopnosti objevit v sobě sílu ducha. A když objevíte v sobě sílu ducha, tam je svoboda. A víte, že nic na vás nemůže, protože jste pod tím nejvyšším zákonem, vesmírným zákonem, univerzálním zákonem a tím pádem jste podporováni. A když se objeví nějaké výzvy, tak máte sílu se tomu postavit. Rokem 2024, protože jsme v osmičce, je to spojeno s numerologií, když se čteme 2024, tak je to 8 a to je rovnováha. Je to karmické číslo, symbolizuje to určité extrémy, jsou to takové ty dva mantinely, kterých se prostě potřebujeme dotknout, abychom se mohli dostat do toho středu. A tam jsou tři principy. Jeden princip je buď to spadnout do pocitu oběti, jsem ovládán, někdo nade mnou má moc, takže pozice takové chudinky, nemám sílu se postavit na vlastní nohy. Druhý extrém je, já chci to mít podle sebe a chci to všechno mít ve své moci a proto chci druhé ovládat. Protože si to chci řídit podle toho, jak to chci já. To je ten druhý extrém. Je to vlastně oběť a viník. Mm-hmm. A oběť a viník vždycky spolu vlastně je v propojenosti. A ten třetí archetyp je tvůrce. Jsem tvůrce svého života. Když se dostanete mezi tady ty dva. To je ten střed toho. To je ten střed. To je právě, když bychom tu osmičku položili, ano, ano. Tak je to ten střed, ano. Ten průsečík té osmičky, kdy je to, stojím ve své síle a jsem tvůrce svého života, společně tvořím s univerzálním zákonem. A tam obě dvě ty polarity oběti a viníka vidím, umím je rozlišit, ale oni mě neovládají, protože jsem ve svobodě toho být ve své síle a tím pádem
mohu s tím nějakým způsobem pracovat. A to je vlastně to téma na rok 2024, abychom se s tím naučili zacházet. A vždycky ve vodnáři, když sluníčko prochází vodnářem, tak se vždycky uděje to, že se věci osvobodí, odlehčí se. Jo, že opravdu něco, co nás svazovalo, co nás tak jako nutilo k něčemu, tak my se někde více uvolníme, necháme padnout ty staré věci a možná zjistíme, ale teď já nemusím tohleto žít, já nemusím si tolik nakládat. Jo, více ten vodnářský aspekt, dalo by se říct, že to bude trošku rebelský rok. Ten měsíc, to bude takové... Myslíš leden teď, leden, únor. Mm-hmm. Leden, únor, kdy ono to ale slouží k tomu právě, abychom řekli a dost, a já už tohle žít nebudu, a takhle to žít nebudu. A můžeme udělat ty zásadní změny. Výborně. Čili, Nelinko, leden, únor bude takový revolučně poklidný. Ano, bude to živé, bude to intenzivní, někdy můžeme cítit jakoby chaos, že se budou hodně věci měnit, budou nám přicházet i hodně nové právě podněty. Mm-hmm. Ono to souvisí s tím, že vlastně během února až do června se objevuje několik pozitivních aspektů. Já to vnímám teda velmi pozitivně, mm-hmm. Protože se tam objevuje černá luna v trigonu s Uranem, černá luna s Plutem, se Selenou. Selena je vlastně pozitivní karma. Aha. A hlavně konjunkce Jupiter s Uranem. To jsou v bíku je Jupiter, který je už dlouho, ale teď se rozchází dopředu a právě vytvoří tu konjunkci s tím Uranem. Toto všechno vlastně bude trvat do června 2024, takže od února do června 2024 je obrovský potenciál energie, jsou to pozitivní aspekty a vede to k tomu, já tomu říkám kvantový skok, mm-hmm. kdy konjunkce Jupiter-Uran je aspekt štěstěny, hojnosti, pozitivní energie, která otevírá úplně nové obzory, nové možnosti. Já to vnímám, jako může prasknout nějaká bublina, nějaká iluze. My zjistíme, že věci jsou jinak, možná naplníme to, co jsme naplnili a už není potřeba, aby jsme to dál žili a více se osvobodíme. Tím, že je to v bíku, tak se to týká opravdu jako i té materie, těla, peněz, pracovní oblasti, zdraví, týká se to i stravování, jakoby jídla, takže se to může týkat i zemědělství. Prostě tam může být takový příval, když to řeknu, gejzír energie, která má vnést nebo úplně rozproudit, jako kdybyste stáli na vysoké hoře a viděli jste celý ten svět, jak funguje. Protože ten Uran je spojen s vyšším vědomím. Je to univerzální zákon, univerzální pravda. A ten Jupiter vlastně otevírá bránu nebo cestu k tomu, abychom mohli udělat zásadní posun. Jaké okolnosti k tomu přijdou, aby toto mohlo nastat, protože my v podstatě dostáváme podmínky k tomu, abychom si to mohli prožít a mohli to v sobě vlastně vytvořit, zaktivovat tu schopnost. A já, když to vezmu na třeba horoskop člověka, co se třeba v tom životě toho člověka děje, když se tam třeba toto objeví, mm-hmm. tak je to vždycky zásadní posun v tom životě, kdy ten člověk dostane nějakou nabídku na lepší práci nebo opustí něco, co ho zatěžovalo, co nefungovalo. Objeví se prostě nějaká nová životní cesta. A tam je totiž důležité, jak je tam mnoho těch aspektů a je to velmi podporující,
tak je důležité, abychom vnímali ty možnosti, aby jsme je nepřehlédli, nebo si říkali, ono přijde ještě něco lepšího. Abychom se chopili vlastně té příležitosti, protože ono nám bude nabídnuto a teď záleží, jestli pro nás to bude dostatečně dobré, nebo jestli budeme mít odvahu vstoupit do něčeho nepoznaného. My vždycky dostáváme během toho života nějakou nabídku, možnost, kdy můžeme zásadně svůj život proměnit a posunout do lepších energií. Ale člověk velmi často je odmítne, protože je nezná, protože jeho mysl si s tím vůbec neví rady, protože pro něho je to úplně tak něco nového, že vlastně neví, co s tím. A tady je vlastně důležité, aby jsme měli tu odvahu do toho vstoupit, vkročit a zužitkovat to, co se nám nabízí. Protože to, že už nám to vstoupí do toho života, znamená, že máme na to, abychom se s tím naučili zacházet. Je to pro nás důležité a vlastně to, co nám bude jakoby nabídnuto, tak je to ten posun pro každého člověka v té své individuální cestě a pak se to sčítá v tom kolektivním vědomí, takže i lidstvo vlastně by mělo udělat takový zásadní posun. Neznamená to, že všichni se probudí a budou osvícení, ale vždycky je potřeba vycházet, vždycky je potřeba vycházet z té individuality, té úrovni toho vědomí, toho člověka, ale já vnímám, jak se rozlévá to vědomí do těch lidí a opravdu se posouváme už takové té masovější rovině, protože víme, že třeba důležité je duševní zdraví. Už se více zabýváme sami sebou, jak se cítíme, jak se prožíváme a jsme ochotni pro to víc jakoby udělat. A právě v této době celé to kolektivní vědomí se může zásadně otevřít a posunout a přijmout to nové, co nám je teď nabízeno. Pro tebe jako pro vodnářku je to daleko snazší, než pro lidi jako třeba ve znamení býka nebo ve znamení kozoroha. Určitě. Já to beru jako velké dobrodružství, takže určitě. Pro mě je to výzva. Když by to tak a radost toho, jako, že něco nového, já mám ráda nové věci. A nikoho to zase nesmírně ohrožuje. Ano, ano, je to tak. Že neví, co bude a tak se toho bojí. Tam je právě důležité, protože když jsem potom nahlédla trošku na podzim, tak tam jsou právě aspekty, které ukazují, že by nám mohlo být líto, že jsme nevyužili to jaro v těch aspektech. Proto tak zdůrazňuji. Jsme nevzali tu odvahu a jsme tam neudělali ten krok. Protože potom najednou v tom, na ten podzim bychom si mohli říct, ale tak to jsem udělal chybu, to jsem něco ztratil, to jsem o něco přišel. Takže proto to tak zdůrazňuji, že je to důležité, aby lidé opravdu v sobě objevili tu odvahu a vkročili do toho. Ale to je hezky nastavený, vzít to jako dobrodružství, pokud nejde o život, tak ano. Vlastně vůbec o nic nejde. Ano. A vyzkoušet si právě to dobrodružství, že? Ano, přesně tak. A ono vlastně i to člověka vede k tomu, že on potom má větší důvěru k tomu životu. Když překročí nějakou svoji komfortní zónu ano. A vlastně získá, vlastně si najednou uvědomí, co tím všechno získal, tak dostane důvěru k tomu, že příště může být i odvážnější. To rozhodně. Takže do června máme příležitost? Ano, ono je i léto, tam se objevují aspekty, které jsou takové, tam je to takový mix, ale pořád tam ještě plyne takové to poznávání z toho nového. Samozřejmě potřebujeme být obezřetní. V tom létě se tam objevuje černá luna v opozici s Neptunem, takže potřebujeme být bdělí. Hlavně teda na podvodníky.
protože trošku tady bude aktivní energie takového jakoby podvodu, iluzí, takových těch slibů. Takže tam potřebujeme být obezřetní. Možná nám bude i tvrzeno něco, co není úplně pravda, ale zase jsou tam aspekty černá luna Pluto, takže je to tak ta síla držet se své pravdy. Toho, my totiž v sobě máme takový radar. Ten leží tady, tam nesahám, že tam mám mikrofon. A my, když začneme vnímat, když se zaměřujeme na to místo a někdo mi říká pravdu, tak mi se tam rozleje takové teplo. A když mi někdo říká lež, tak tam cítím jako opravdu takové nepříjemné pnutí. Mm-hmm. A já jsem se to naučila teda používat, že to opravdu vnímám a to, co ve mně toto udělá takové to příjemno, tak se tím zabývám dál, tou informací. A jestli tady cítím nějaké to pnutí, tak to odložím a vůbec se tím nezabývám. Jo, protože zjišťovat, jestli je to pravda, není to pravda, tak je ztráta času, můžu se věnovat něčemu užitečnějšímu a my se vlastně budeme potřebovat naučit to, jak nám tady umělá inteligence nebo jak lidé budou používat umělou inteligenci, tak nám tady vznikne mnoho takových nepravdivých forem informací, což právě Jupiter v červnu vstupuje do blížence a Jupiter v blížencích je informační pole, kdy blíženec tak nějak více klouže po tom povrchu, ta mnohost informací a jsou tam takové ty informace, jedna paní povídala. A Jupiter, když stoupí do těch blíženců, tak ono to tak jako nabobtná, všechno se tak jako hodně zvětší. Jupiter v blížencích není ve své síle a tím pádem tady se spustí vlastně na rok takové nějaké informační přehlšle informací. Ale my nebudeme vědět, co je pravda a co je lež. Co je uměle vytvořeno. A vlastně my se budeme učit rozpoznávat informace, které jsou pravdivé a které jsou nepravdivé. Proto ale musíme filtrovat teda přes sebe, protože by to bylo velmi náročné každou informaci si ověřovat, jestli je to ze správného zdroje. Protože třeba i ty lidé, kteří to šíří, mají dobrou vůli, ale netuší, že třeba ta informace není pravdivá. Takže tohle to já vnímám jako nebezpečí vlastně toho, ta informační pole toho zpracování s umělou inteligencí, že se to tak jako hodně rozvine a my se s tím budeme učit vlastně zacházet. A my do června 2024 máme černou lunu v Paně, což znamená, že ještě dokončujeme proces udělat si v sobě pořádek. My jsme získali mnoho zkušeností za poslední roky, za poslední 4 roky a teď vlastně analyzujeme, co si necháme, co je nepoužitelné, tak jak je to takové třídění, tříbení, potřebujeme se dostat k tomu jádru, je to pro nás hodně důležité. A potom na konci června černá luna vstoupí do vah, tím pádem se posilní ta rovnováha, karma, kdy v podstatě potom více přijdou do témat partnerství, spolupráce s druhými lidmi, rovnováha mezi právě tou spoluprací, politika, tam to hodně bude se ukazovat, takové ty mocenské principy, soudy, to, že váha je spravedlnost, takže i toto téma se tam bude objevovat. A co bude velmi důležité, hranice zemí. Takže státní hranice. Jo, že někde budeme více vnímat
že jak, jestli je to důležité, nebo to není důležité. Jo, někde budeme z té společenské roviny jakoby vnímat potřebu určit si hranice. Takže i co se týká té politické roviny nebo státní roviny, ty hranice budou velmi důležitým tématem. Stejně tak pro nás budou naše hranice. Kde my máme naše hranice? Kam toho druhému dovolím vstoupit? Pokud jsem nekonkrétní, nemůžu se divit, že ty hranice překročí, pokud je vlastně nezviditelný. A budeme se učit respektovat hranice druhého a tím si budeme uvědomovat své vlastní hranice a tam se nám právě více projeví ten karmický zákon. Karmický zákon je spojený příčin a následek, takže my budeme sbírat plody své práce. To znamená, když jsme někde dobře práci odvedli, získáme bohatství. Bohatství nejenom finanční, ale budeme se cítit dobře, budeme spokojení, šťastní. A pokud máme někde něco, co ještě třeba neumíme, nebo jsme něco zanedbali, tak se nám ukáže ten stín, abychom mohli to doladit, dokončit, uzdravit tu část. A tím pádem vlastně víme, o tom, že ano, tady mám slabé místo, tak s tím potřebuji něco udělat a možná to na začátku může být právě ten pocit toho dluhu, že se tam potřebuji věnovat. Takže nám, když nám se objeví nějaký problém, který bude nám zviditelněný v tom roce, tak to znamená, že to je pomoc, univerzální pomoc k tomu, podívej se, tady je potřeba něco dokončit, aby si se měl líp, aby tě ta bota netlačila. No, takže ten karmický zákon je to přírodní zákon harmonie. Není to, velmi často je to vlastně spojeno to, že karma je špatně, že to je nějaká bolest, ale je to přirozený zákon harmonie. A to, co není v harmonii, bude zviditelněno. Takže když to tak jako můžeme shrnout, tento rok bude jaký? V jedné větě řečeno. Já ho vnímám velmi bohatý. Mm-hmm. Bohatý na události, na to, co se nám i bude zviditelňovat a hlavně, co se nám bude nabízet. A měli bychom být bdělí. Bdělí, abychom právě byli pozorní, abychom vycházeli vždycky ze svého centra, být ve svém středu. Jo, vracet se hodně k sobě, uvědomovat si sebe, jak to prožívám já. Jo, protože my se někdy necháme hodně vtáhnout do toho okolního světa a ztratíme sami sebe, ztratíme ten kontakt se svým středem, kde je taková ta pevnost, klid, stabilita. A pak je to náročné ustát ty okolnosti venku. Mm-hmm. A ta bdělost je v tom, když se kolem mě něco děje, abych si nejdřív uvědomila ten svůj střed a teprve z toho svého středu, z toho svého slunce se dívala na tu okolnost, na to, co přichází do toho života. Nelly, a dívala jsi se na horoskop České republiky, jestli my tam máme nějaké turbulence, nebo naopak, je to náš rok, protože, jak jsi sama řekla, my jsme ve znamení slunce, Česká republika, čili ve znamení lva. Tak jak to bude vypadat letos pro Českou republiku? Ano, vzhledem k tomu, že česká země je pod vládou lva, tím pádem vládce slunce, tak to vnímám, že je to důležité pro Českou republiku, zásadní. A to, jakým způsobem to bude, už tak jako hodně záleží na nás. Je potřeba si uvědomit, že oni, když my máme tu důvěru a nějakou vizi, tak
ta vize je v tom mentálním již projevená a pak si ji potřebujeme vlastně odžít. Takže je dobré dělat ty vize, které jsou k rozvoji, protože když se dívám i na politiky a vidím v nich to slunce, tu vyšší bytost, tak podporuju, aby se s ní propojovali. A když se na toho člověka budu dívat jako na špatného člověka, tak v něm podporuju ty špatné vlastnosti. A takhle to funguje i v osobním kontaktu. Když v tom druhém vidíme to lepší, tak ho vlastně podporujeme, aby on se tím pro nás stane. Jo, vidíme na něm ty lepší vlastnosti. A když někomu třeba nedůvěřujeme, nebo máme tam nějaké zkušenosti, tak i on se tím víc projevuje. Jo, takže tam je důležité ta vize, aby byla vždycky jakoby povýšena, vždycky je tam naděje a vždycky je to možnost přetvořit. Já to vnímám pozitivně, kdy my potřebujeme projevit jako stát, jako lidé. Lidé potřebují projevit více svůj názor. My tady zůstáváme hodně ve vleku a právě tím, že to slunce je vládce, tak bychom mohli skrze sebe více ukázat, co opravdu je důležité a co důležité pro nás není. Já mám trošku pocit, že někde zůstáváme v určitém posttraumatickém syndromu po covidu, kde lidé mohli to vzdát jakýkoliv jakoby vliv, že nic s tím neuděláme. Nebo jo, je tam taková trošku jako deprese, vnímám, kde vlastně ta... Rezignace, mm-hmm. Ano. Jo, že někde vlastně člověk má pocit, že na to nemá sílu, že to tam nedosáhne, aby něco změnil v té politice. Ale to, že projeví svůj názor a to, co je pro něj důležité, tak vlastně napomáhá k tomu, aby se věci proměnily. Takže je potřeba být aktivní. A zase je to propojené. Naše vláda je naším odrazem. Takže někde, nikdy ta vláda... Je to soustažnost, my jsme si to někde zvolili, někde jsme k tomu dali ten hlas, někdo volil něco jiného, ale prostě ta většina vlastně rozhodla o tom, jaké to je. Takže my potřebujeme si uvědomit, že to vychází z nás a tím pádem i my to můžeme změnit, ale potřebuju být k tomu aktivní, nemůžu čekat, že ono samo se to změní. Souhlasím. Neli, my ti moc děkujeme a přejeme ti nádherný, úspěšný a radostný rok a hlavně, ať jsme zdraví, to je to nejdůležitější. Ano. Já také děkuju za pozvání. Přeju vám, abyste v sobě objevili tu sílu svého slunce, protože ten potenciál v nás je opravdu veliký, tak se ho v tomto roce chopme, ať ho můžeme projevit a plně být v té síle. Děkuju.